V 11. kole mistrovské soutěže zdejší hokejisté hrající v bílomodrých dresech přivítali na ledové ploše zimního stadionu svého rivala HC Buldoky Neratovice, který se nacházel v tabulce o stupínek výše s náskokem 2 bodů. Při slavnostním úvodu, kdy hokejový klub blahopřál jubilantu Otovi Pátkovi, dlouholetému funkcionáři a trenéru hokejového klubu Kralupy, nechyběla státní hymna, zaspívaná solistou opery Národního divadla Františkem Zahradníčkem. Okresní derby se hrálo od prvního vhazování ve svižném tempu. Skóre utkání otevřel v 5. minutě domácí Ondřej Balada a bylo to 1-0. A protože měl tento útočník Kralup svůj šťastný den, zaznamenal v polovině první třetiny v přesilové hře další gól. Hostujícího brankaře Krestu překonal pohotovou dorážkou střely odražené od tyče. Utkání mělo náboj a diváci viděli na obou stranách řadu šancí. Tu největší měli neratovičtí buldoci při skrumáži 6 minut před koncem třetiny, ale Kralupy svůj náskok ubránili. Neratovice měli snahu se výrazněji prosadit, ale gólman Jiří Exner byl bezchybný. A jak posuzoval první třetinu kralupský trenér? No super, vyšlo nám nad očekávání a já jsem přesvědčený o tom, že jestli v tom budeme pokračovat, jestli se nenecháme strhnout do nějakých šarvátek nebo zbytečného vylučování, tak bychom mohli uspět a dohrát ten zápas, protože ho máme zatím pod kontrolou. Druhá 20-minutovka začala opět tlakem Kralup, jenže své šance nevyužili. Hra se přitvrdila, rozhodčí museli uklidňovat horké hlavy po strkanici před brankou. Hrálo se i 3-3, hra byla díky řadě vyloučených výrazně rozkouskována. 2 minuty před koncem druhé třetiny využil přesilovku 5-3 hostující David Macek a snížil na 2-1. S tímto skórem se šlo do šaten. V poslední třetině kralupští chtěli získat zpět dvojgolový náskok, ale bezúspěšně. Opět se vylučovalo za nedovolené zákroky na obou stranách. Při přesilovce 5-3 vyrovnal Macek po dorážce na 2-2. Drama vrcholilo, ale stav se do konce třetiny nezměnil a zůstal i po 5minutovém prodloužení. Došlo tak na trestné střílení. Zápas rozhodl v 9. sérii nájezdů Ondřej Balada. Výsledek mistrovského zápasu byl 3-2 pro Kralupy, které získaly 2 body. Po půlce soutěže samozřejmě to místo odpovídá našim výkonům. Jo? My jsme věděli, že to bude těžký krok do té vyšší soutěže, ale rozhodli jsme se, nebo spíš zachovali jsme ten kádr, s kterým jsme si to vybojovali. Ten postup, i když u zeleného stolu, tým zůstal stejný. Věděli jsme, že to bude těžší, ale že to bude o 2 stupně těžší, to nás trošku zaskočilo. Nicméně to světlo na konci tunelu je vidět, protože máme zlepšený výkony. Poslední 4 zápasy jsme opravdu ztráceli v koncích zápasu. A tým hokejového klubu Kralupy nad Vltavou teprve sbírá jako nováček soutěže zkušenosti. Není divu, že mu v tabulce před posledním zápasem patřilo poslední 8. místo ve skupině Západ. Tak první gol tam jsme stlačili do brány a Po odrazu od tyčky jsem už měl jakoby lehkou do prázdné brány v podstatě. Druhý gol, tam skvělá práce mého spoluhráče v rohu, nahrával, já jsem střílel do prázdný taky a ten třetí gol z nájezdu, to trénujeme celý týden na tenhle zápas. Sice vyhrávali jsme 2-0 na začátku, ale pak soupeř srovnal a my vždycky tam asi radši složitější, takže museli jsme to dobojovat do konce tímhle stylem. No, myslím, že to bylo vidět, že se jedná o derby, že ty kralupský začaly první třetinu famózně, rychlosti, my jsme trošku zaspali a od půlky druhé třetiny už se to vyrovnalo a pak si doufám říct, že už jsme měli i my nějaké šance a v podstatě už to bylo hodně vyrovnaný a mohl vydat kdokoliv v základní době. Já si myslím, že ten zápas jako byl v první třetině nakloněný na naší stranu, no a pak přesně došlo k tomu, k čemu jsme nechtěli. Šarvátky, vylučování, seděli nám 4 beci ze 7 na trestní lavici, pak 3 skončili, takže byl to takovej chaotický zápas, ale typický pro derby. Pro mě osobně to byl skvělý zápas, skvělá atmosféra. Musím poděkovat klukům, strašně mi pomohli. Byly tam některé situace, kdy to bylo do prázdné brány a kluci tam padli po hlavě, chytili to místo mě, tak za to jim patří velký dík a to obětavostí a tím, že jsme chtěli prostě víc než soupeř, tak máme zaslouženě ten bod navíc. Takže jsme určitě spokojení. Kralupští hráči získali výhru a tedy i naději na lepší umístění. Už v sobotu 1. prosince se pokusí získat další body v utkání s družstvem AZ Flyers Králův dvůr na domácím ledě od 18:15.
Další střetnutí odehrají před zdejším publikem opět v sobotu, a to 15. prosince. Přijede hokejový klub Čáslav, lídr krajské ligy mužů.